ってたら。これよ、最後勝ちだぞ。Dejte se to i sotě. Musím mít tam rybí na stole. Já se ti říkám, že moment, moment. Tady jsou ještě candáti samí. Kázaní. Ukáž on si kůl. Candáti tady. Nejdle. Tak kam se budou házet velký malý? Kam se budou házet rybí? Velký do těch letěch. Je to malý. Podívej. A kamelky. Kamelky, tadyhle. Velký. No, ty nemáš míru. Bondo člověče. Celo, tak se to tam nehází. Jak to? No, jsou to tam pohlavě, ne? A jak se jak to? No, tak to tam... Tady už ne, to tady budeme na kluče mokrý. A na co tam to je? Na co? Co udělal? Ty klacky jsou krátký, když si namočí ruce, víš? A já si jich potom pět vemu a hodím je do strohu. Ale by šel mi do rybníka, vole, nechom to je. Tak jino, nejte, to tam nevejde, samura, majte malá káť na to.
Ondo, to musíš pomalej, co je po ní? To říká, že se to dá obráceně, jak se nechtěli. No, jakože tam hodí, mi řekni. Cože se bojí, že mu hodou? Přijďte, jaký hodně přijde, ne?